O uplynulém víkendu se veřejnosti opět po roce otevřelo Hradecké rozárium. Konal se tady další ročník mezinárodní soutěže novinek růží. Stovky druhů růží přilákaly do rozária velký počet návštěvníků. V tuto chvíli tady máme 220 druhů růží. Celkový počet exemplářů růží je přes 1000 kusů. Jsou tady růže všech typů, to znamená od mnohokvětých, velkokvětých, pnoucí, sadové, pokryvné růže. Odborná porota letos hodnotila růže jiným způsobem než v minulých letech. Běžným návštěvníkům se ale i bez hodnocení líbily všechny odrůdy těchto květin. Jsme tady letos podruhý, byli jsme loni, přišli jsme i letos a právě proto, že se nám to líbí, tak sem jdeme. No. A možná i proto, že člověk to doma tak nevypěstuje, takže se jdem pokochat krásou, kterou umí někdo pěstovat. No. Ne, je to nádherný, opravdu nádherný. Letošní mezinárodní soutěž byla výjimečná i v tom, že byl připraven v prostorách doprovodný program. Hrála hudba, zpívalo se a v rozáriu vás mohly doprovodit dámy v romantických dobových kostýmech. Tak my jsme tady dneska jako takový šperk, jenom taková ozdoba, což si myslím, že je teda podsta pro nás. Soutěžní rozárium se otevírá jen dvakrát ročně. Pokud si chcete růže prohlédnout, tak je další termín plánován pro veřejnost za 14 dnů.